To jsem jí k ničemu moc nepustila, soupeřka zase tak úplně nestíhala. Ve druhém setu trochu se rozfoukal vítr a jednou jsem se tam prohrála proti větru servis a pak už jsem to nedokázala vrátit zpátky, dotáhnout. Přestala jsem do toho tolik chodit, soupeřka měla čas a mohla něco tvořit. A ve třetím setu už to zase jsem vzala do svých rukou. Byl to náročnější zápas jako včera s Jankou Čepelovou? Těžko říct. Tím, že se to dostalo do tří setů, to bylo víceméně moje chyba, spíš se dá říct. Takže ani bych neřekla, že to bylo těžší než včera. No, na čo bylo nejtěžší, že si na dnes na kurtě zvyknout? Podmínky, větor, jaké byly? Byl velký vítr, ale to bylo včera taky. Jakž tak se s tím dokážu srovnat, občas je to těžký, hlavně servis třeba proti větru, protože to přece jenom člověk nemůže se spolíhat na svůj první servis, druhý je zase pomalejší, soupeřka na to má víc času a dokáže hned zatlačit. Takže spíš to je takový těžší, ale jakž tak jsem se s tím srovnala. Považujete se aj vy tu za top favoritku turnaje? Jste jednotka nasazená? Tak já úplně sama sebe ne. A beru to tak jako super turnaj, můžu odehrát nějaký zápasy, je to tady fajn, že to není daleko a líbí se mi to, takže asi to poznám. Když jsem hrála juniory v hale a vlastně venku hraju po třetí, vždycky to bylo první kolo, vždycky to byl velký nářez, takže poprvé jsem konečně něco uhrála.